Hola, já jsem Jatak a vítám vás u tohohle videa. Ano, je to opravdu tak, jsem tady v plné krá... No spíše nosotě, po 3 dlouhých měsících. A myslím si, že po tak dlouhé době vám dlužím vysvětlení. Byl v tom jediný dobrý důvod. Neměl jsem počítač na střih. Ale přednedávnem se našel kamarád, který mi prodal svůj starý počítač. Není to nic moc, ale stačí mi na tohle stříhání, takže jsem strašně rád, takže děkuju moc. No a to je asi jediný důvod, proč jsem vlastně nenatáčel. Vím, měl jsem natočit třeba nějaký vlog, kde bych řekl, že se tohle stalo. Ale neudělal jsem to. No ale nic, jsem zpátky a doufám, že jste zůstali i vy. Takže mi to nějak dejte najevo třeba v komentářích nebo v lajcích a těšte se na další videa. Takže zatím účet, prosím.